Ha. Dneska je 7. listopadu. My máme napadáno od včera tolika sněhu. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. To je krásný, to. Napadlo nám sice málo, ono to taky nevydrží, ale máme. Ale máme. Koukněte. To je sněhu. Poprošek tomu říká. Poprošek. Pocukrovaný. Krajina. Tamhle taky. A tady máme krásný kostel. Krása. Margita Stelíková.